vole, ty bys počkal. Ano, ano, dopředu se to jezdí, ale zacouvat to už chce fištrona. Kde je to Brně, jak se mohli zeptat? My máme takový Moravskoslezský a nejsme Moravskoslezský. Ale já myslím, že ona by to vybrala, když se narve tam na to. A se divím, že nám neřekli. Protože na nás tak, na mě takhle děli při no, té taky. Však mohli to zkusit, abych s tím vyjel. Abych s tím běž vyjet. Ani já si nedůležím.